Ty už na to jdeš? No, tak můžeš začít mluvit. Okay. Čus, jsem Švedejka, dneska už Švedejka zase z dalšího včelího království z Minecraftu s Maki. Čusík. A Makina teďko zmizela, jo, protože už je hrozně daleko. Dneska, lidi, půjdeme totiž na ten ostrov, na který jsme vám slibovali minule. Jestli tam teda bude nějaká ta kejvka, nebo prostě co tam teda reálně bude, na to jsem strašně zvědavý. My jsme před minule vlastně objevili tenhle ten ostrov a vlastně přesně za ním jsme vlastně říkali, že by tam asi nejspíš mohla být nějaká, nevím, kejvka, nebo prostě vypadá to, jak by to byla nějaká lokace. Jo, to jsem chtěl říct, jak kdybychom se teďko stali Indiana Jonesem prostě. Jednoduše, vypadá to prostě velmi záhadně, takže dneska se na to mrknem, jak to tady teda jako reálně vypadá, co tam teda třeba najdem a uvidíme, že já se na to musím teda najíst. A jinak jsme si teda už udělali i ty item framey, takže máme to už krásně i předpřipravený hezky tam nahoře. Nevím, Maki, dávala jsi do těch item frameů vůbec nějaký věci nebo ne? Ano. Jo, tak super. Ano. Já jsem tam ještě od té doby právě nebyl, jestli tam Maki na náhodou něco dala nebo ne. No, nevadí, čušně na to, jsme teda tady a teda jako vypadá to velmi zajímavě. Wow. Hezký to dřevo tady, jak to je. Jo, to je hodně hezký. Jo, počkej, mi půjdeme plavat. Ještě, že jsi Maki vzala tu svoji čapku, co máš teďko. Hele, on tady ten nějaký spawner. Jo, to jsou ty drownedi. Počkej, tak máme zabít? Nebo zničit to? Ne, to ne, to mi přijde škoda. Ale tak jako furt se tady budou spavnovat. A nám to nevadí. Dobře, tak teda můžeme plavat někam. Hele, ne, tady je ta čestka. Česka? Počkej, tak já jdu radši pryč, protože už se musím nadechnout. No, já ti přinesu tu. Dobře. Máme i želví vajíčka. Já, už jsou tady další dva, pozor, on má trident. Já okay. Mám taky. Dobrý, zapo, dobrý, mamo, co tam bylo teda? Hele, dva tridenty. Hele, tam ještě někam můžu, jo, tak zatím potom jdem za chvilku. No, ukáž, dej mi něco. No, dám ti. Ježibaki, ty to máš jako kdyby jsi měla v hlavě, tohle ten trident. Tohle ti dám a tohle ti dám. Máme čtyři vajíčka mořské želvy, pak máme prismarinové krystaly, mám slizové koule, mám jíl a mám prismarinové střepy a dva emeraldy. To tak to je smaragdy, dobrý. Pardon. Smaragdy v češtině, to je hrozí, jakhle. No dobrý, tak to je parád. Ale dá se ještě teda někam no. Sem. Co je na té druhé straně? Schválně, co tady najdem? Doufám, že tady nebude. Jo, počkej, další čestka. Hele, i diamant. Další vejce. Hele, zase vejce. Mám jich 7. Top. Jo, yeah, další je tady, pozor, hele. No hele, tak hlídej mě, já to vezmu a jdu. Už je po něm. Je dobrý. Ty, tak to je hodně dobrý ostrov, to se hodně vyplatilo sem docela jít. Takže to byla v podstatě taková jako kejvka, takový dungeon. Jako v podstatě jo, jinak by mě zajímalo, jak jsme šli na ta přesela ten ostrov, tak on tam je nahoře, že jo, čestka, pokud si dobře pamatuju. No. Jestli se to i v té čestce dá, jakoby... jako regeneruje, no. Ty kráso, no, tak teď mi to že pak až půjdeme zpátky, tak bychom se mohli na to podívat. No, to bychom mohli, já teda jako nevím, jestli se to teda předělává znova. Proč tady furt slyším pavouky? Jo, taky to slyším. To bude pod náma, ne? Bude tady nějaká kejvka s pavoukama ještě. Ale... těžko říct, no. No, těžko říct. No, myslím si asi, že třeba tam je díra a jako když se do ní dokopeš, tak tam asi něco bude. Já se úplně kouknout, to jsem zkusím tady prokopat rychlosti. Tak či tak lidi, zapomněl jsem to tak nějak říct, ale pokud se vám bude veliko líp, hoďte určitě like, jako to znáte, že jo? Pohodička, normálka, že jo, tohleto. A dostal jsem se až na konec a ty se není. Nevadí. Ale je to divný. Jo, jinak by the way, teďko, jak jsem to kopal, tak jsem z toho dostal vždycky houbu, jo. Jo, vždyť to je houba. Je to houba, no. Dobrý, takže máme teda pět hnědej hub, sláva. A my se dneska ještě koukneme na další dva ostrovy a samozřejmě koukneme i na nějaký další upgradeíček, že jo, logicky, našeho úlu. Chtěli bychom mít možná, počkej, já vím, že jsem na to koukal, že bychom se mohli, jo, dobře, potřebuju vlnu. Budeš do mě flákat. Sorry. Zmetku. Myslím si, že jsem chtěl jít přes tu farmu, pokud se nemýlím. Musíme se teda mrknout na to, takže pojďme se když tak na to kouknu, Makina se když tak koukne teda na tu čestku. Bohužel ne. Tak nic no, bohužel, stane se. Ale bylo by to ústý. To by bylo jako super no, nevadí. Zajdeme teda na tu farmu, to je tady přesně tady doleva a tam bychom teda, odtamtud bychom šli na nějaký další dva ostrovy. Já jsem se právě koukal, že bych sem se docela rád kouknul třeba zrovna na to, ale to v podstatě opět to je jedno, že jo, nějaký půjdem. A uvidíme, co na nich najdeme. Já jsem se chtěl kouknout na ten, co je za tímhle tím. Ano. A pak třeba tamhle na ten, nebo můžeme klidně tamhle na to, tohle to vypadá jak nějaký plážový ostrov. Takže tam asi nic moc asi nebude, že to budeme takový to, jako, že si tam můžeme odpočinout s Makinou, ale tak či tak to vidíme to, že si stěhnout nebudeme moc. A hele, co je to tamhle nalevo? No napravo, vidíš to tamhle? Jako myslíš ten ostrov? No. No to nevím, co je. Vypadá velmi zajímavé, jak kdyby to byl nějaký čínský ostrov, tyjo. Takovej, no prostě taková ta pagoda, že by tam byla. No jasný.
Vypadá to dobře. No, takže OK, Makita tam teda teďko se dostaví, vypadá to, že to bude velmi blízko a vidím tam zase pandu. Jo, jo, ale ta už tam byla minule. Jo? Jo, jo. Já právě nevím, už si to nepamatuju. Myslím, že dvě tam byly, ale tak samozřejmě oni se, že ho despawnou, takže že, no ale jako bylo by fajn, kdyby to byl třeba ostrov s pandama jenom. Mm. Prostě pandí ostrov. Spíš, kdybychom tam mohli rozmnožovat, přemnožit a získali hnědou. To by bylo dobrý. No, takže už jsme teda tady a nechci nic Maky říkat, trošku tě zklamu, žádný pandy tu teda jako nevidím. Já tady tam byla, ne? Ovečky. A já myslela, že tam byla vidět. No byla tady, ale najednou tu není. Zmizela. Prostě udělala puf. Udělala puf, jinak tohle je takový hezký altánek. Viď? No. To hezký, ale dvě různý trávy. No, ale mám fakt jako dojem, že to vypadá, že to je ostrov s ovečkama, který, jak to říct, jako mají tady svoji ohrádku. Asi. Protože tady prostě jsou ovečky, prostě modrou, červenou, fialovou a takhle. A tak, tak že to mi trošku mrzí, že tady jako by nic není ještě. Víš, jako třeba čestka. Makina po těch českách jak magor, viď? No jasný. Ale je pravda, že by tady třeba mohly být, ha, no. Vidíš? No. A máš tady jenom 4 druhy ovcí. Ale nevadí, ale jako prostě máme tady jako byť ostrov s ovečkama, takže pokud bychom třeba prostě chtěli nějakou vlnu nebo cokoliv prostě, tak prostě přijdem sem zabijem ovci a jo, to asi jo. Ono možná, že tady budou i spawnery, třeba v těch skálách, a že by se třeba ty ovce tady mohly spawnovat, víš? No jasný, tak tam ten ostrov je brutálně daleko. No to teda. Ale vypadá to fakt, že jak nějaký čínský, protože už na to i takový to zelený tam s tím fialovým. Ale myslíš si, že by tam dopadl tam. Ne, perla tam fakt nedopadne. Ty vogo, tak to nechci stavět. To bude fakt nadlouho a jako tam se asi dneska jako nevydáme, to bude fakt jako na deal. No, no, to určitě ne. Dobře, takže tak či tak, dneska bychom se teda ještě koukli teda možná na jeden, možná i když třeba bude čas, mohli bychom se koukli ještě na jeden. Maky, kolik máš dřeva? Stak a půl, ale mám dřevo u sebe. No, že by to ještě celkem šlo, kdybych Makyně třeba nakopal nějaký dřevo. Tak já dřevo mám. No, tak uvidíme, no. No a Maky, chceš jít na plážový ostrov? A já teďka koukám, odkud bychom tam mohli stavět. No, nejblíž to buď bude tady od této farmy, anebo prostě by tam bychom mohli tam, co jsme byli teďko předtím, že jo? Tam už nejdu, já to budu kopat tudy. Dobře. Než Makina teda to tam nakope, já dojdu pro nějaký jídlo, protože teda já už nemám vůbec u sebe nic. Máš něco u sebe, Maky? Jo, mám. Jo, tak dobrý, když tak aspoň pro sebe si něco vezmu. A jinak koukám, že tvůj bambus už se tady krásně rozšiřuje. Jo, já jsem viděla. Jo, tak to jsem docela rád. Aspoň teda budeme tady moci nakrmit tu naší pandu, kterou tady máme, kterou si tady neustále udržujem. Jinak koukám, že docela dost zombíku se teďko spavnuje. Sakra, jsem vyskočil z toho, jsem nechtěl. Víš, co mi přijde taková trošičku škoda? No. Že normálně, když bychom si vždycky otevřeli nějaký ten určitý ostrov, tak je škoda, že prostě se nám třeba tady nezačne spavnout víc těch včeliček. Jo. Že prostě by to vždycky čím víc ostrovů si prostě pronajdeš nebo nějak jako otevřeš, třeba že by se vám to tady najednou pinklo, jakože jo, kámo, odemknul si ostrov další, takže by najednou z něčeho se prostě stačilo víc těch včeliček tady objevovat nebo takhle. Myslím si, že by to bylo celkem hezčí, ale no, co se dá hod jako dělat. Nicméně jsme teda na ostrově. Fakt to vypadá jako plážový ostrov, Maky. Nic víc. Takže si tady lehneme a odpočinem, pokud to nejde to. Jo, můžeš, já si vezmu teda tady uhlí. Okej. Okay. No, nějaký. Jako to tady jako docela dost toho, jako těch koukám i ironu a takhle. Ty krása, docela dost toho tady, no. Samý oceloti tady hlavně jsou. A počkej, já tady můžu jít nahoru. Aha. Čestka. Oh, tak to se ti bude líbit. 10 diamantů. Mám tady 48 lazulitů a mám tady 400 skoro toho kleje. Tak to je hodně dobrý. A jinak ještě koukám, že jako je možnost jít na druhej tady nahoru. To jsi se ani nevšimla, koukej tady. Ale můžeš jít nahoru. Jo, tady jsou dělený diamanty. Schody. Tady jsou diamanty. Oh. To se beru hezky. Tak to je dobrý, pando. Paráda. Takže máme teďko 15 diamantů, to je dobrý. To je dobrý. A já mám vlastně u sebe ještě jeden. Jo, to máme z minula, nebo jak to máme? To máme z toho ostrova se želvama. Jo. A ještě tady nahoře jsou. Tak to je super. Ty krásy těch diamantů, to je jako, to je opravdu hodně. Možná bychom tím pádem potom mohli využít konečně ten enchanták, abychom si teda naenchantili nějaký ten krumpáč, viď? Jo, to by bylo dobrý. Bychom mohli potom udělat a bude to fajn, budeme tam mít hezky ten fortune a bude to... Sice nemám ale 30. Já mám 16. Jo, 15. A Maky zase zýval. Ty vogu, já nevím, co to je. To je normálně jak nemoc.
je to nemoc velká, viď? Jo. Takže jsme teda našli dneska teda prostě ostrov, kde máme teda jako všude samý diamanty, což je docela hodně dobrý. Mám teda kompletně 26 diamantů. Hele, tady i gold. Gold tady jsem taky našel, no. Ale to je super, prostě, že máš tolik diamantů jenom z jednoho ostrůvku. To jsem jako ani nečekal, že tady něco takhle najdeme. Já jsem si čekal, že to fakt bude jen takový plážový odpočinkový ostrov. Nic víc. Takže celkem jako zírám. Taky už ti došel krumpáč? Jo. Já mám jeden, ale to je tak na dva hity, podle mě. To je pohoda. Dobrý, no, takže OK. Pojďme teda asi nejspíš zítra domů. A no, něco koupíme. No, něco koupí nějaký upgrade a pak bychom mohli... Ježišmarja. Co je? Panda. Spadne, viď? Ty jsi schodila! Nic si neviděl. Ty vrahu! A nemá za mnou líst. Nebo za náma takhle. Teď by bylo cool, Martine, kdyby jsi tam hodil nějaký jako set muziku, že? Na tu pandu. Tak kdo tady říkal, že bude dělat trojitý mosty, co? Cesty, hm? Šla mi pračka. No, jelikož máme teda spoustu diamantů, tak bych to možná teda viděl na to, že bychom si teda koupili ten upgrade tady u té včeličky právě za těch 20, za těch diamanty, chápem se. Takže bychom koupili teda upgrade, který se jmenuje Metallurgy. Tak schválně, co to teda bude? Odemkli jsme si Metallurgy, kde se nám to odemklo? Máš to tam někde? Jo, tady za čestkama, teda za furnacema. Jo? Oh, tady můžeš kopat. Kopat? Aha. Počkej, neříkej mi, že ty furny stále budou... Miner, ty krása těch diamantů. Oh, on tady kope, týpek. Jo, počkej, ne, tak no nekope. Nekopej to, no, protože nekupu. Máme tady víc těch týpků. Ty máš tady toho svýho, pod za mnou. Tady je další, který má lopatičku. To je Diggerby. Oh. Jo, on ti dá buff, takže si můžeš kopat. Jasný. A co jsem to dostal za buff? Jakože, jo, možná ten, ne, tak ten buff to je jakože jim na ven, když bychom chtěli. Jo, jasný. Jinak, já jsem ho teda nechala kopat, tak jo. Když tak necháme ho kopat. Jo, to určitě mu to tady ničit nebudem, protože ho to pak jako potom vypadá hnusně, co si budem. Asi to ničit ani nesmíme, to bych si musel hodit zase nějaký game mode nebo takhle, to se mi prostě nechce, viď. No, jasný. Takže necháme mu to takhle, jak to teda má. Chcem koupit ještě teda nějaký další upgrade, něco? Mohli bychom. Já bych se na to vlád taky kouknul, takže já si možná vezmu nějaký irony a vrátím tam teda ty diamanty, když tady máme teďko ty diamanty. 42 dia už tu máme. Ty kráso. OK, tak já vezmu teda tohleto, tak co bychom mohli koupit? Koukneme se na to. Můžeme si teda koupit arbory. To asi nejspíš teda, počkám, co to sakra bude. A to už jsme koupili, to ne, to nechci. Sorry, co jsem se teďko tady kouknul blbě. Můžeme koupit slepice, ovečky, prasata, zombie spawner, skeleton spawner, spider anebo enderman spawner. Mm-hmm. Tak já bych možná začal dělat s tím, že bychom teda dodělali právě tu farmu, tak dáme teda jo. Chicken farmer, to bude zase tady někde u toho, ne? Jo, ne. To je takový blbý, že vždycky nevíš, kde se to otevře. No právě. Jo, vidím. Máš to. Jo, mám to. Jo, to by tady, je to ono, jo. Okej. Ale nemáme tady žádnýho týpka teda, který by to taky takhle teda zabíjel. O což tady bude ta, jo, tady je spawner. Pojď, mají fakt v tom kurníku ten spawner. Jej, to je hustý. A ještě myslím, že na tom spawneru je taková lepka. No, to je tady v tohoto modu. No, v tohoto modu, v tohoto druhém bedrockovém Minecraftu. Tak tam slyším takhle je udělaný. Slyším slepici někde. No, já taky jsem slyšel, ale nevidím kde. Cože se spawnula někde a nechci jít za náma. Počkej, já si vezmu semínka. Jo, hele, už jsem tam, už jdem za mnou. teď umřeš. No, nevadí, takže jo, slepičky máme taky, takže to je super. Máme zase dál vyupgradený náš krásný úl, takže to se mi celkem líbí, takže parádička bych řekl. No a vidím to asi na to, že dneska bychom to lidi ukončili, možná bude dneska kratší díl trošičku, ale prostě občas to je jako trošičku i taky potřeba. A hlavně Maki trošku pípla jako pračka, takže musíme vyndat pračku. Spíše Maki musí vyndat pračku, že jo? Možná bych pomohl. No, no určitě. Spíš ne. No, takže asi tak, lidi, uvidíme co. Ještě menší dotaz. Co je? Na farmu pojď. Počkej, já se teďko co bojím. Hledej prosím creeper. Nevím, kde je creeper? Počkej, kde? No hledej, teďka si to užijem, to je něco jako když jdete s dětma na houby a řekni, hledej houbu. Nebo kde je Valdo? Je tamhle dole. Našel jsem Valda. Dobrý, tak jo, ale lidi, uvidíme se příště a doufám, že creeper se tady nezničí. No, držte nám palce. Uvidíme se příště a zatím. Čus. Čus.